Já myslím, že to bylo dole ten banky, ale to bylo... Tyto funkční a slušivé špunty do uší má je tady náš pan hasič, takže určitě doporučujeme malým dětem nebo i ten, kdo má citlivější zvuk. My začneme chviličku po 12, takže mějte trpělivost. Kde můžete stát, tak jsou tady od toho sloupu, jak jsou ty turistické označníky sem. Můžete se vlastně až proběhlo v pořádku a hlavně by se nic nestalo. Takže jak jsem říkala, jestli chcete občerstvit, tak samozřejmě můžete. Nemějte strach, že neuvidíte, že neuslyšíte. 5. května panoval relativní klid, který byl narušen jen přítomností německých Na Hvožďanské nási se od dopoledne začali shromažďovat místní občané a radili se, co podniknout. Vyvěšují se československé vlajky, strhávají se německé nápisy a likvidují portréty Adolfa Hitlera a Emanuela Moravce. Dohraje! Tam jste nás zapomněli. Tady, jak to vidět? Se německé nápisy a panuje všeobecné nadšení. Situace v Praze je vážná. Staví se barikády, probíhají první střety s okupanty, Pražský rozhlas volá o pomoc. Voláme všechny Čechy.
Prosíme českou policii, voláme české vojsko, voláme všechny Čechy české na pomoc českému rozhlasu. SSáci zde vraždí české lidi. Pozor, chod z Balbínovy ulice je volný. Máme na vlně 415 metrů. A překopání rozhlasových kabelů. České ruce hájí stanoviště rozhlasu. O Rudé armádě k shromážděným hvožďanským občanům promluvil spisovatel Alois Josef Šťastný z Prahy, který za okupace bydlel ve Hvožďanech. Do historie se zapsal tím, že jako levicový aktivista vykonal v roce 1919 neúspěšný atentát na ministerského předsedu Karla Kramáře. Mezi válkami pracoval jako námořník v USA, dokonce sloužil v americké armádě a na konci války se uplatnil jako tlumočník mezi americkou armádou, Vlasovci a Rudou armádou. Občané, nastává čas, kdy hrdiná Rudá armáda ta služovala naši zem dlouhých 6 let. Připravme se na přivítání našich osvoboditelů a na to, že začneme budovat novou republiku. Republiku, kde zavládne opravdová demokracie. Demokracie lidová. Ať žije Stalin! Ať žije Rudá armáda! Ať žije Rudá armáda! Ať žije Rudá armáda! Ať žije Rudá armáda! Hurá! Bývalý voják, rotmistr Karel Balek, Václav Liška, učitel, Šťastný Josef, spisovatel, Poláček František Řezník, Hrubeš Karel Domkář, Baštář Jan Domkář. Přijede auto a ostatní pojedou automobilem. Zbraně měla takto sformovaná jednotka dostat na místě. Autodopravce František Balek poskytl pro dopravu svůj automobil. Ti, kteří se nevešli do automobilu, jeli na kolech. Už jede auto, jo? A budou vyrážet na Březnici. Den před těmito událostmi odpoledne 4. května se zdá, že německou posádku opravdu odzbrojili a dokonce ukopistili KDF. Naše ženy je nadšeně vítali, protože se jim jejich muži vrátili bez úhony zpět. Ač byli naši muži vyzváni později, tak přijeli do Březnice dříve než Vacíkovští. Jeho zajetí, tak Vlasovci čeká nejistota, jak s nimi Američané naloží. V okolí obce se 9. května utábořila první pěší divize ruské osvobozenecké armády v počtu. Je zde komentované, že kapitán Donahý byl absolutně zmaten, protože nevěděl, s kým jedná. Vojáci mluvili rusky, ale byli v německých uniformách.
Američané Vlasovce za svoji linii nepouštějí a nechávají je stát na místě. Vlasovci jsou nuceni čekat na to, jak s nimi Američané naloží. Wehrmachtu a SS, Američané ve Hrožďanech odzbrojené, takže si z nich mohl de facto vzít, kdo chtěl, co chtěl. Vidíte, že Američané propouštějí Němce za svoji linii. Na okolních polích a loukách byli ubytováni v domech místních občanů. To se týkalo i domu číslo 51, který vidíte napravo, a bylo v něm v té době pekařství Václava Balka. V roce 1945 nevypadala náves tak, jak ji známe dnes. Zhruba v místech, kde je prostor pro diváky, byla řada domů a od pekařství až k obecnímu úřadu vedla poměrně úzká ulice. V pekařství ubytovaný důstojník se prý právě holil, když najednou prudce vyskočil, popadl z brnku SS a k těžkému zranění 4. Tento těžce zraněný voják byl údajně, než zemřel, lynčovaný místními horlivými občany. Prý mu bylo již ve smrtelném komatu šlapáno na hlavu a kopáno do něj. Těla mrtvých Němců, nebo jak je v zápisech místního zastupitelstva doslova uvedeno zdechlých, byla pohřbena na Hrožďanském hřbitově, zhruba v místech vedle současné hřbitovní studny. Odnesení těl na hřbitov a pohřbení museli udělat z nařízení Národního výboru němečtí uprchlíci. Když se vlasovský důstojník po přestřelce vrátil do pekařství, říkal místním, že v automobilu zahlédl německého vojáka, který mu zastřelil bratra, a střelba tak byla aktem pomsty z jeho strany. To, že mezi Vlasovci a německými vojáky docházelo ke střetu, Američané celou situaci sklidňují, oddělují německé vojáky od vlasovských vojáků. Nalevo vidíte české lidi, jak lynčují umírajícího Němce. Amerikánci! Amerikánci, vezměte nás plen! We surrender! We are not fascists! Fascists! SS men! Vlasovci vysvětlují svoji situaci Američanům. Američané však stále Vlasovce zadržují na svých liniích a Němce propouští.
55. tankový sbor generála Fominicha. Jeho předsunuté oddíly a průzkumné jednotky a Američany o Vlasovcích. Generál Buďačenko, když byl 12. května po rozhovoru s Vlasovem seznámen s tím, že do amerického zajetí nemohou, nařídil rozpuštění divize a doporučil svým vojákům odchod po malých skupinkách směrem na jih do Německa. Američané uzavírají se Sověty dohodu s tím, že se dočasně z prostoru stáhnou, aby mohlo dojít k zajmutí divize ruské osvobozenecké armády sovětskou armádou. V následující ukázce přiblížíme zajetí Vlasovců. Mezi Vlasovci panovaly velké obavy s tím, jak s nimi sovětská armáda naloží. Postupně se celá divize přesunula před americké linie. A proto splnila to, na čem se ze Sověty dohodlo. Ale ticho, rušíš mostek. Můžeš je tak věc. Napravo vidíte sovětský průzkum, který už narazil na skupinu Vlasovců. Větší pravděpodobnosti přivolává posily. No! Готов к борьбе!